A připraví se nám ta druhá školka, která tady má takové hezké rekvizity. Myslíte, že víte, co je toto? Drak. A od kdy mají draci čepice? No to je moderní dnes. Aha, máte pravdu. Tak, druhé vystoupení bude v podání mateřské školky Loudu. A co to bude? Ježišmarja, to je strašně moc pohádek. Vyhlašuji první soutěž. Počítejte si to a já budu chtít vědět v pořadí třetí, jak se jmenuje ona pohádka. Jo, tak já nevím, jestli teda až to skončí tady, jestli mi tam rozsvítí, aby jsme opravdu věděli. Tak celkem bude 6 pohádek a vaším úkolem je poznat tu třetí. A co to je teda? No, to jsou děti namíchané ze školky od těch nejmladších po ty nejstarší. Zapomněl jsem říci, že to první vystoupení si připravila paní učitelka Vilma Benešová a Eva Čechurová. A co se týká toho druhého vystoupení, tak to si připravila paní učitelka Jana Šišková, Jana Maxová a Štěpánka Derahová. Já poprosím mateřskou školu Loudu nástup. Ano, vidíme meče, vidíme lucerny, vidíme koně, vidíme lišku, vidíme princezny, vidíme paní učitelky, vidíme hrníčky. Tak, a můžeme začít. Ať jsem ještě malá, ráda se vás tady všechny přivítala. Mám dnes velké starosti, jsem tu jako v letu, promiňte mi, prosím vás, jestliže to spletu. Jako úsměv sluníčka, jako záře ranní, ať vás všechny potěší naše povídání. Dobrý den, ptáčkové, dobrý den, lese. Ráno je takové překrásné, že se zpívat chce hlasitě lidem i kosům. Pavouci na sítě navlékli rosu. Kam, kulko malá, kam chodím lesem sem a tam. Co pak máš tam košíčku, bábovku a kytičku pro nemocnou babičku. Chce slyšet pohádku, Termínovou chaloupku, ten ať uši nastraží a poslouch nás uráží. Nemají prej co jíst, tak děti do lesa vedou. Zůstaňte tu, no to se ví, táta přijde hned, jak naštípá dříví. Mařenko, v lese sbírali jahody, přece oloupali pelní bábě, vrátili se domů plávě. Sotva budu línek, vymotal se stínek. Sotva budu línek, vymotal se splínek. Šel na vychování do chaloupky v Stráni. Šel na vychování do chaloupky v Stráni. U lesa tmavého, velmi hlubokého. U lesa tmavého, velmi hlubokého.
Benešová, pod okýnkem postava. Budu linku, dej mi hrášku, povozím tě na ocásku. Známá firma Ferta, ten kvůli Ferta všechno zná. Práce šerpa ruku, najde mu dobu, když má. Provádí síla ze všech sil, půjdem s ním a všechno zvládne zázat, když nám bude víc, stále víc a víc. No tak dej si říct, spousta nápadů, parta kamarádů. Laveneček v lese, těžkou kládu nese. Pomocte mu kamarády, máte-li auto do chlády. Srdce se nám polámal, nikdy víc mi neběhal. Svojček se zaladoval, jelenový nasliboval. Budu hlavný jelene, neotevřu nedada. Jestli tě už potají, na svojčka ťukají. Trpaslíci jdou a zpíváme si vesele. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, když máme starostou, ty krásně skvělá vymaže. Hej ho, hej ho. Sněhurka spanila, trpaslíkům zbloudila, zlá královna dala jí špatné jabko potají. Krásný princ jí políbil, ze spánku vysvobodil. Čežnička smutná na plince čeká, dlaka se bolí, kdo jí vysvobodí. Srdce, já princ Bajaja. Děkujeme mateřské školce Loudů za jejich krásné vystoupení a oni mají nacvičenou i úklonu. Výborně, děkujeme a odejděte.
Honzíku, a ty jsi si dovolil dát pusu mojí holce, ani se si nezeptal? Co je na tom? Do rodiny by si k nám chtěl, no to ne teda. To si nejdřív ještě musím rozmyslet to. Štěpánko, a ty jsi mi ji dala, jo? Ty ji nedáš ani tátovi a tady tomu dáš, jo? No a ještě moment, máme tady jedno, otočte se, ať si vás prohlédnou, babička, dědečkové. To je ten chlapec, který před rokem neuměl k. Tak, teď mi to řekni, Kája. Kája. Výborně, naučil se to. Hodnej, už můžete jít. Tak, prosím, vyprovodíme. Oj, to bylo náročné. Tak.